Dobré ráno. Zdravím vás v pátek 15. května. I pro dnešní den máme dva verše. Hospodin nás vyslyšel, zhlédl na naše pokoření, blahočení a útlak. To jsou slova z páté knihy Mojžíšovy a slova Pána Ježíše z Lukášova evangelia. Což teprve Bůh, nezjedná on právo svým vyvoleným, kteří k němu dnem i nocí volají, i když jim s pomocí prodlévá. Pán Bůh nikdy nespí. Pán Bůh nás vždycky slyší. A jenom slyší, ale také vyslýchá. A to je zkušenost starozákonního lidu Izraele a to je zkušenost i církve nás všech. Když se ohlédneme zpětně na náš život a díváme se na to, jak náš život s Bohem vypadá, pak vždycky musíme vyznat, ano, Pán Bůh nás slyší. Ano, Pán Bůh vyslyšel naše modlitby. I když někdy v životě zažíváme, že ne všechny naše modlitby jsou vyslyšeny. Ne, všechno naše volání k Bohu jakoby dochází sluchu. Ale přesto můžeme věřit, a tato slova nás to utvrzují, že Bůh není hluchý, že Bůh nespí, ale naopak, že nás slyší a vždycky nám mluví. A že všechny důležité prosby, všechny důležité modlitby, které k němu vysíláme, prostě vyslyší. A to je veliká naděje, veliká jistota pro každý den, i pro ten, do kterého vstupujeme. A tak můžeme ten dnešní den prožít v jistotě, že má smysl se modlit, že můžeme v důvěře k Bohu volat, protože nás slyší, ale podle své dobré vůle a svého milosrdenství také vyslýchá. Pomodlíme se. Pane Bože náš, chválíme tě za nový den, do kterého jsme mohli vkročit. Děkujeme za to, že se můžeme k tobě s důvěrou modlit, protože víme, že ty nás slyšíš a že nás vyslýcháš. Děkujeme za všechny vyslyšené modlitby v našich životech. Prosíme, veď nás i dnešním životem, dnešním dnem, prosíme za tvoji ochranu a tvé vedení. Prosíme, buď s námi. Amen.